Máme tady trenéra Petra Kučeru po vyhraném zápase 4-3 nad Nejsbachem Vysoký Mýto. Hodnocení zápasu? Infarktový zápas, nebo konec teda. Hodnocení, my jsme nastoupili do toho zápasu dobře. První polčas, myslím si nějakých 15 minut, jsme byli lepším týmem, měli jsme šance. Měli jsme podle mě gólu dát víc, ale to naše zakončení na takového dobrýho golmana, myslím si, že nemělo tu správnou razanci, takže mi to bylo na dostřel pořád. No a stalo se to, že jsme tam vyřešili špatně jeden break, šestý faul, no a my to se dostalo do zápasu desítkou proměněnou. A, takže to bylo shrnutí prvního, druhý polčas. My jsme si řekli, že vysuneme zase trošku obranu v té jedné čtvrce, v té druhé to úplně zatím nejde, takže to se asi dařilo. My jsme byli furt ve vedení, akorát jsme vždycky dostali Druhý gól po nedůrazu, tam prostě ten zápas dneska byl o bojovnosti. Třetí gól zase nedůraz, si myslím, tam v rohu hřiště minutu před koncem vyrovnali na 3-3, což už jsem teda ani moc nedoufal, že to skončí jinak, no ale bohužel mi to ten závěr úplně neuneslo. Prostě udělali fauly a ve futsale se trestají desítkama, prostě ty desítky potom rozhodly na naší stranu a pro nás jsou to důležitý body po těžkém zápase, protože mi to je samozřejmě kvalitní tým.